existuje, přátelé, nekonečné bytí. Říká se tomu absolutno. Je to univerzální existence a člověk má možnost, když překročí svoji individualitu, má možnost se s tímto obrovským nekonečným zžít. On je může poznat, stát se jim. A to je účel našeho života, to je účel vlastně života všech lidí a všech bytostí na světě. To absolutní bytí lze přirovnat k nekonečnému oceánu nebo nekonečnému provazu. Tak tuhle ta tráva si představte, že je nekonečný provaz. A to je ten klid v tom bytí. Ale to bytí nemůže být jenom v klidu, ono je také v pohybu. A ono je živé totiž. V pohybu má na sobě nekonečné množství takových smyček. Z čeho je ta smyčka udělaná? No z toho samého. Jenomže pokud je smyčkou, cítí se odcizená od toho absolutního bytí. Čím se víc vytahuje, tak je krásnější a chytřejší, ale ego, lidské já, jo? No a když jednoho dne se mu něco stane, třeba nepříjemného v životě, tak on si ponadává třeba na Pána Boha, a co, jako se mu to stalo, když on je takový dobrý a zrovna jemu, ale potom najednou se schoulí do sebe a on to absolutní bytí, čili to božství, které je v něm jako všude, tak víc cítí. A pak mu někdo řekne, hele, musíš jít vědomou cestou, musíš dělat to a to, nějaký moudřejší, který už jde před ním, přečti si tu knížku nebo tu, nebo běž tam a tam. A on to začne dělat a to božství najednou cítí blíž a blíž. A jednoho dne se mu povede, že on tím uzlem projde a najednou se poznává jako to absolutní bytí. No a ztratilo se něco? Kde je to jeho ego? A přibylo něco? Ovšem, když člověk, normální člověk, který není takto informován, přijde do své tělesnosti, tak se pokládá normálně za tělo. Tělo a mysl, v nejlepším případě tělo, mysl a cit, to jsem já. Ve skutečnosti tomu tak není. To jáství je absolutní a univerzální, jak to teďka tady Míla ukazovala. Jakmile se rozmotá ten gridá granty, ten uzlík osobnosti, tak je tady univerzální bytí. A to je ono. A v tom se žije krásně a má to tu obrovskou výhodu, že vidíte všechny lidi jako sami sebe. Vy se nemůžete hněvat na toho, nebo na onoho, no protože to je taky ono. To je přesně totéž, to je totéž já. To je ten důvod, proč jsme to vlastně začali dělat, proč jsme začali psát. Ne pro sebe a pro popularity už vůbec ne, o to nám fakticky nejde, taky to je nakonec otrava. Ale proto, abychom těm lidem mohli tu pravdu nějakým způsobem říct, aby se to dovědělo víc lidí, aby jsme si to nenechali jenom pro sebe. Proto dělám ty přednášky. První zážitky, chlapci, to bylo už úplný mládí. Ještě jako docela děcko se začalo v mě probouzet takový stavy obrovský odevzdanosti. A současně takový jakoby vnitřní tichosti, takového něco zvláštního, že jsem se těšil na každý stav usínání nebo každý stav probouzení, byl tím provázen. A potom v 11 letech asi jsem vstoupil do jedné jeskyně, bylo to někde na Moravském Krasu, a tam se náhle od mé mysli oddělilo vědomí vnitřního pozorovatele tohoto člověka. To bylo neobyčejně zajímavé. Já jsem tomu říkal odhmotňování a maminka říkávala, prosím tě, to nedělej, co kdyby si se zase nevrátil do toho svého těla. Protože to je jako když člověk vyleze z těla, ale v tom těle je, jenže tělo je pozorováno tím vnitřním neosobním pozorovatelem. Kdykoliv se něco přihodilo, třeba ve škole nebo kdekoliv, nějaká příjemnost nebo vnitřní tíseň, hned jsem mohl být v tomto odhmotněném stavu. Takže to bylo strašně příjemné. Tento stav zažívají hodně v klinické smrti. No, takové pozorování vlastního těla, to si můžete v těch knihách dočíst.
Já jsem ji zažil. To mi bylo taky asi 10 nebo 11, když mě v Grébovce spolužáci oběsili. Já jsem byl lupič a oni byli teda policajti a oni mě chytli a odsoudili k smrti oběšením. Vzali dva takové řemeny, spojili je, přehodili je přes takovou větev, on neměl ten tvar. A prostě mě oběsili. A můj spolužák nějaký žďárský říkal, hle vole, až nebudeš moc dejchat, tak řvi. Jo, samozřejmě, že už jsem dejchat nemohl a poslední, co jsem slyšel, bylo ten blbec modrá a neřve. No pro pána krále a on ostatní se nespomínám, až když teprve jsem ležel na zemi a polejvali mě vodou z botiče. Ale bylo to něco takového zvláštního a je to čisté světlo, ryzí světlo. Není to to pravé, není to ještě nějaké poznání, to je ještě za světlem, ale toto ryzí světlo je prostě symbolika toho, že jste se octli v jiném neosobním stavu. No tak tady spávám od jara do zimy a v zimě si zalezu zase dovnitř do chaty. A tak tady žijem prostě v takové přírodní symbióze s naším okolím a dokonce nám příroda dává i trošku těch potravin. Já nevím, kde to míra sežené, ale vždycky jde ven a přinese něco zeleného a máme oběd. A ona to umí a všechno je to takový chutný, protože to dělá s láskou a s takovou vnitřním takovým pochopením. Ona na každou tu travičku se kouká jako na Pána Boha a pak ho uvaří a ho sním. Kolik je vám let? 85 mi bude za pár neděl. Jak často se takhle koupete? No aspoň tak 5x-6x denně. Vážně? Celý leto, no. Až dokud to skoro nezamrzne. No, začal jsem jako právník, pochopitelně. Teď jsem právník. Ovšem za komunistů jsem toho právníka dělal jenom určitý čas. A pak jsem šel do tunelu. S kladivama takovýhle malé, víš? No, pracoval jsem v tunelu jako pomocný dělník. Pak se nám tam ztratil mechanizátor, tak za mnou přišel kádrovák a povídal, poslechni, doktore, rozumíš těm anglickým strojům? A povídal, já pak by ne, když jsem právník, já jsem takový vtip, víš? A on se praštil do hlavy, pa, no jo, teď přece právníci musí rozumět všemu, že jo. Jsem pa, to víš, že jo, soudruhu. No a začal jsem dělat mechanizátora a toho jsem dělal 8 let, až do penze. A bylo to dobrý. Na to strašně rád vzpomínám, ty kluci byli tak prýma. Víš, ty dělníci, prostý dělníci, oni ti rozuměli víc než ingousti. Vždycky říkali, ingousto, řekni nám něco hezkýho. No, tak jsem jim říkal, až ta vakru jitu a tak už jaký vás. Já jsem chytrý. To byla taky pěkná událost s tím Dalajlámou. To vlastně vyjadřovalo takový vztah, když se dva dobří duchovědci tak asi stejných kvalit potkají, jak se chovají. Je na to starý čínský koán. Když se dva setkali, chechtali se a chechtali. A skutečně to tak bylo. My jsme se opravdu, když jsme se potkali, tak jsme se prostě nepřestali chechtat a objímat, až to bylo skutečně lidem nápadný. Bylo teda legrační, jako Dalajláma chytil za ruku, hned si přitáhl ke svýmu křeslu na pohovku a stále ho objímal a líbal a smáli se na sebe. A ještě mu takhle ladil vousy, že v minulém životě, když se znali, Eduard vousy neměl. A pak taky proslovil, že nebýt minulých životů, že nedošlo k tomuto setkání. No a tak jsme si přátelsky popovídali a pak jsme si hluboce zameditovali, no a rozloučili jsme se. Mohl byste říct, jak se dostáváte do takového vnitřního stavu, toho ponoření? Jak se tam dostává? Tak ale...
mysl musí zastavit svoji práci. Ty se musíš dostat za myšlenky a za city. Tam, kde je neosobno. Ne pracovat s tou myslí, to jenom na začátku. Ale mysl se musí soustředit, za čas a za prostor se musí dostat. To je strašně jednoduchý, když se to umí, ale chce to práci. Ono se to zadarmo nedostane. Chce to skutečně čistý charakter. To je nutné, protože jinak tady vystanou takzvané závislosti, nebo jak my říkáme vasany, a ty to jakoby vystrčí člověka. Ty mu nedovolí tu soustředivost. Je to tak jednoduchý pro toho, kdo má čistou mysl. Komplikovaný pro toho, kdo je plný chtění, záští, nevraživosti, žárlivosti. No tam to nejde. Tam to skutečně jde těžko. Toto všechno musí odstranit a pak to jde samo. Čili nikdo není zatracený, až se nabaží toho zevního, až ho to všechno naprosto omrzí, tak teprve on hledá cestu zpátky. Křesťané říkají k Bohu. Z Boha vyšel, k Bohu se vrací. Z jednoty vyšel do mnohosti a ta jednota, poněvadž je jeho domovem, zase ho jednou obejme. To, co následuje, to, co přijde na místo této individuality, to nadindividuální, je tisíckrát, milionkrát lepší. To je prostě pohoda. No, je. Tak on přejdí ho. No. Každý den vlastně může být sváteční. Tady to on je. Jako by byl jiný. To jsou boží dny. Všechny jsou boží. Smyslem života je poznat pravdu. Protože ta vás jedině může osvobodit. A svoboda to je to nejkrásnější a největší, co člověk může zažít. Svoboda, láska, pravda a moudrost a pak taky ta živá inteligence, která to všechno tvoří. Je tady jednota, když toto lidé poznají, nebudou se přít, nebudou se hádat, nebudou se rvát, nebudou proti sobě bojovat. A to je strašně důležitá věc, aby byl na této krásné země kouli klid. Aby tu byl mír, aby lidi mohli skutečně v lásce pokračovat v probouzení sama sebe. Myslíte, že ta smrt pro vás bude příjemná? No, o tom nepochybuju. Možná, že nebude, bude třeba fyzicky bolestivá, to já nevím, jestli mě přijede autobus, ale normálně si myslím, že bude v pořádku. Že ta smrt bude prostě takový sympatický odchod do nového života. Už v lednu umíral a bylo mu strašně krásně. A bylo mi strašně nádherně a tato moje dívenka mě z toho vytáhla, jak bych tak řekl, za fousy. Začala křičet, ještě ne, ještě ne. Mohl byste říct, jaké je vaše přání, co si přejete? Aby byli všichni lidé šťastní. Subham astu sarva jagatam. To je v sanskrtu. Šťastný, ať jsou všechny bytosti. Co víc?